Tweet, který otevřel bránu nové myšlence. Tweet, který by mohl změnit dobývání vesmíru. Je ale bombardování Marsu nukleárními hlavicemi dobrý nápad? A je to vůbec etické? Komu vlastně patří Mars? Na takové otázky si odpovíme v dnešním videu. Terraformace je přizpůsobení cizí planety k tomu, aby na ní mohl existovat pozemský život. Cílem je dosáhnout dýchatelné atmosféry a ideální teploty bez nutnosti skafandru. Vítejte u historicky prvního tutoriálu na mém kanále na terraformaci planety. Prvním krokem je vybrat tu správnou planetu. Lidstvo by v budoucnu teoreticky mohlo terraformovat Venuši, náš měsíc nebo Evropu, Jupiterův měsíc, na kterém se možná nachází kapalná voda. Hlavním kandidátem případné terraformace je však Mars. Proto se v dnešním videu budeme bavit hlavně o této planetě. Dnešní Mars má povrchovou teplotu asi minus 60 stupňů Celsia. Navíc jeho atmosféra je z 96% tvořena oxidem uhličitým a je 100krát menší než ta zemská. Hlavními dvěma cíli bude tedy eliminovat tyto nedostatky. Toho můžeme docílit několika způsoby. Za prvé, obří zrcadla. Možná je to jen další sci-fi projekt typu Dysonova sféra, ale namíření obří zrcadel na ledové špičky Marsu by mohlo uvolnit do atmosféry dostatek oxidu uhličitého pro nastartování skleníkového efektu a tím pádem i oteplení planety. Za druhé, obří asteroid. Nasměrování obřího asteroidu na Mars by mohlo díky jeho shoření v atmosféře uvolnit také značné množství oxidu uhličitého, což by pomohlo oteplení planety. Za třetí, nukleární útok. Zní to trochu děsivě, ale odpálení ledových čepiček nukleárními bombami je taky řešení. A z těchto tří možností je tahle ta nejreálnější. Bohužel, podle nových výzkumů to úplně nepůjde podle Muskových plánů. Vědci z NASA spočítali všechny zásoby CO2 na Marsu a vyšlo jim, že kdyby se nukleární plán uskutečnil, teplota se zvýší asi jen o 10 stupňů Celsia, což opravdu není optimální. Dobře, řekněme, že se nám oteplení nějakým způsobem podařilo. Jakmile budete mít skvělou nebo aspoň dostačující povrchovou teplotu, potřebujete ještě tu atmosféru. Již dnes známe způsoby, jak přeměnit CO2 na kyslík, vzhledem k tomu, že oxidu uhličitého je na Marsu fakt hodně, nemusel by to být problém. Přístroj MOXIE, který je na palubě vozítka Perseverance, už takhle trochu kyslíku vyrobil. Takový způsob bude přínosný pro první výzkumníky, ale na výrobu dýchatelné atmosféry to bohužel nestačí. Tady by nám mohly pomoct mikroorganismy, třeba ty, které před miliardami let změnily i zemskou atmosféru. Ty by pak mohly pomocí fotosyntézy vyrábět i při velmi slabém světle kyslík pro celou planetu. Dobře, máme dýchatelnou atmosféru, máme teplé klima, tak teď už se jen nastěhovat, nebo ne? Bohužel tak jednoduché to nebude. Dalším problémem je magnetické pole. To je totiž dost malé, proto Mars neustále ztrácí atmosféru. Námi vyvolané klima by tak postupně kvůli slunečním větrům vymizelo. Dr. Jim Green, bývalý hlavní vědec NASA, spočítal, že kdyby se mezi Slunce a Mars umístilo magnetické pole, které by slunečný větr vychylovalo a stínilo tak Mars, teoreticky by to jít mohlo. Problémem ale je, že síla tohoto pole by musela být 10 000 až 20 000 Gaussů, zatímco s dnešními technologiemi zvládneme vytvořit pole o síle pouhých 2000 Gaussů. Otázkou zůstává, zda je tohle vůbec etické. Vesmír je přeci všech, žádný stát nevlastní žádné kosmické těleso, tedy až na Denise Hopea, ale to je zas jiný příběh. Může tak nějaký Musk přijít a vybombardovat Mars? A kdyby všechny státy souhlasili, Mars není přece jen lidstva jako takového. My ho nevlastníme, dřív tam třeba žili tvorové podobní lidem. A jak by se líbilo vám, kdyby Zemi vybombardovala nějaká jiná civilizace, například kvůli tomu, že je pro ně kyslík jedovatý. I proto se řadí tweet Nuke Mars mezi ostatní Muskovy kontroverzní výroky. A co myslíte vy? Napište do komentářů, jak se na bombardování cizí planety díváte vy, jestli byste zvolili jinou cestu, popřípadě jakou a proč. A na závěr bych vás chtěl pozvat na web rudaplaneta.cz, se kterým jsem nedávno navázal spolupráci a jednou měsíčně tam vychází mnou psaný sci-fi příběh o českém klukovi, který má šanci stát se astronautem a dostat se jako první člověk na Mars. Odkaz máte v popisku. Vidíme se příště, do té doby zatím, čau!